To je první stíhačka izraelského vojenského letectva, která byla prodaná v létě 48 na základě smlouvy, kterou tady podepsal izraelský emisar pan Ibral, a byla připravená k převozu ze žateckého letiště, což byl problém, protože ta stíhačka samozřejmě se nevešla celá do jednoho letadla. Ty letouny byly v Žatci na letišti rozebrány, v rozebraném stavu naloženy do amerických přepravních letounů a okamžitě po přistání v Tel Avivu opět technici našich leteckých továren tyto stíhačky sestavili a letouny šly okamžitě bez jakéhokoliv záletu do bojové akce. První bojovým letem byl nálet na egyptskou kolonu, která byla asi 30 km od Tel Avivu. Odstartovali 4 stíhačky a napadli egyptskou kolonu, která byla velmi překvapená, a zastavili egyptský postup na Tel Aviv. Pro Egypťany byl naprostý šok, že na ně útočí izraelské stíhačky, a vlastně egyptské velení, dá se říct, psychicky neuneslo tento okamžik a Egypťané opravdu byli zastaveni a odraženi. Nebýt tohoto náletu, tak by se historie patrně ubírala úplně jiným směrem. Tato bojová mise skončila 50% ztrátami, takže jedna stíhačka byla poškozená a sestřelená, a druhá havarovala při nouzovém přistání, ale úkol byl splněn. Izrael byl zachráněn československými stíhačkami na poslední chvíli. Vlastně jednou z nevýhod těchto stíhacích letounů bylo jejich vybavení německými kořistními kulomety a kořistním střelivem z doby druhé světové války. To střelivo už bylo samozřejmě prošlé, trpělo předčasnými nebo spožděnými zápaly a čas od času se stalo, že dokonce ty piloti si ustřelili ze svojí vlastní vrtuly. Naštěstí ten výcvik a schopnosti izraelských pilotů byly tak dokonalé, že ty piloti ve většině případů dokázali doklouzat i bez motoru zpět na svoji domovskou leteckou základnu.